Dobrý den, vítám vás v e-learningovém modulu zaměřeném na pokročilé vyhledávání v odborných databázích dostupných na České zemědělské univerzitě. Dnes si ukážeme, jak definovat rešeršní dotaz, jak využít pokročilých technik na vyhledávání zdrojů nutných pro naši práci, ať už se jedná o studium daného tématu nebo výzkum, který povedeme. Rešeršní dotaz, nebo můžeme říci vyhledávací dotaz, je převod naší informační potřeby do jazyka srozumitelného odborné databázy, ve které hledáme relevantní dokumenty k našemu tématu. Informační potřeba je v našem případě nutnost dohledání dokumentů, které se zabývají stejnou problematikou, jako řešíme i my. Vyhledávání v databázích probíhá prostřednictvím klíčových slov, tedy preferovaných termínů, vystihujících jednotlivá témata. Prvním předpokladem pro úspěšné vyhledávání je stanovení klíčových slov popisujících naše téma. K tomu nám mohou pomoci slovníky. V případě oborů studovaných na České zemědělské univerzitě jsou to oborové tezaury Agrovok a Gemet. To jsou řízené slovníky zaměřené na životní prostředí, zemědělství, potravinářství a příbuzné obory. V nich nalezneme klíčová slova, včetně ekvivalentů v cizích jazycích, především v anglickém jazyce. Jestliže máme vydefinovaná klíčová slova, ať už pomocí tezaurů či jiných nástrojů, můžeme přikročit k technikám pokročilého vyhledávání. Klíčová slova můžeme v databázích zadávat buď samostatně, nebo je můžeme spojovat pomocí booleovských logických operátorů. Mezi nejpoužívanější patří operátory AND, OR a NOT. Při použití booleovského operátoru AND nám vyhledávací systém vyhledá záznamy dokumentů, jež obsahují obě klíčová slova zároveň. Používá se především pro zúžení hledaného tématu a pro spojení významově odlišných pojmů. Lze jej nahradit znaménkem plus. V případě operátoru OR se jedná o rozšíření vyhledávání o synonyma a příbuzné pojmy. To znamená, že výsledky vyhledávání nám ukáží všechny dokumenty, ve kterých je použito alespoň jedno klíčové slovo z obou možností. Naproti tomu operátor NOT zúžuje výsledky vyhledávání. Používá se v případech, že chceme z obsáhlé množiny výsledků vyloučit určitou specifickou skupinu. Na tomto slajdu můžete vidět použití jednotlivých operátorů AND, OR a NOT ve vyhledávacím nástroji EBSCO Delivery Service. Ten umožňuje efektivně prohledávat elektronické informační zdroje přístupné na univerzitě. Mezi další techniky, které pomáhají zefektivnit vyhledávání, se řadí použití úvozovek pro ustálená slovní spojení nebo termíny, následující bezprostředně po sobě ve stanoveném pořadí. Jedná se většinou o fráze, které chceme vyhledat jako celek. Naopak pro souběžné vyhledávání různých tvarů slov můžeme využít funkci truncation, tedy krácení podle slovních kořenů. Jde o vynechání předpon nebo koncových částí slov a jejich nahrazení takzvanými zástupnými znaky, anglicky wildcards. Zástupné znaky je rovněž možné použít pro souběžné vyhledávání slov, která se mohou v záznamech nebo v textech vyskytovat v různých pravopisných variantách, například britská versus americká angličtina. Děkuji vám za pozornost. V případě jakýchkoliv dotazů se můžete obrátit na e-mailovou adresu konzultace@lib.czu.cz.
Mějte se krásně.